Takže vás všechny po delší době vítám k Božímu slovu. Po smrti manželky trvalo nějakou dobu, než jsem byl schopen soustředěně myslet. A i když jsem četl Boží slovo, tak do 5 minut jsem nevěděl, o čem jsem četl. Myšlenky byly prostě úplně někde jinde. Říká se, že kdo ztratí majetek, ztratí něco. Kdo ztratí zdraví nebo někoho, ztratí mnoho, ale kdo ztratí víru, ztratí všechno. Určitě se mnou budete souhlasit, že v životě nás potkávají různé ztráty a při těch závažných ztrátách se vždycky hraje o víru. Teď nemyslím, když vám někdo ukrade kolo, anebo vám nabourá u Kauflandu auto a ujede. Ano, Satan se vždycky stará o to, aby šlo o ztrátu víry. O tu on hraje vždycky a především. Já jsem neměl problém s Pánem Bohem. Já jsem měl problém s prvním okruhem výčitek, že jako lékař jsem tomu nezabránil. A za druhé, zdali to, co prožívala žena, zdali to stačilo na záchranu. Víte, když se díváte, jak se vám člověk mění před očima a když najednou vidíte, že místo ženských románů u postele jsou duchovní literatura, když slyšíte svoji ženu poprvé se nahlas modlit. Najednou si uvědomíte, že tady jde o něco víc, než jenom o nemoci. Museli byste být svědky toho, kdy najednou vidíte, jak Satan napřed vás do něčeho dotáhne v životě a potom vám vyčítá, že už nemáte sebe menší šanci, abyste mohli být zachráněni. A o to tady šlo. Vedle jiných věcí, kdy například jeden z členů naší rodiny, nemyslím mé teďka, ale stál na balkoně a zdálo se mu najednou, že vedle něj stojí postava, která mu říká, že je to útok proti mně. To už byly další věci, další roviny celého toho příběhu, který se odehrával. Ano, člověk si říká, stačí to. Tenkrát jsem měl rozečtený žalmy, ale způsobem, tak jak jsem říkal, za 5 minut jsem nevěděl vůbec, o čem jsem četl. Až jsem došel k jednomu žalmu a ten prosím, abyste si se mnou otevřeli. Tady se moje myšlenky zastavily a nemohl jsem jít dál, začalo první uvažování po delší době. Najednou jsem věděl, o čem budu poprvé kázat, až toho budu schopný. Jenom na dokreslení. Když jsem si tento žalm přečetl, na druhý den za nějakým účelem jsem šel ke švagrové, koneční bydli pod náma, kousek asi 20 metrů. A aniž bych se o něčem bavil, tak ona mi říká, prosím tě, jak rozumíš tady tomu verši? A přečetla mi ten samý žalm, nad kterým jsem se zastavil já. Žalm 68, 19. verš. Prosím, aby někdo z vás, kdo máte najít to, abyste přečetli. Vstoupil si na výsost, jatej si vedl vězně, zales si dary pro lidi. I nejspůlnější přebývání s námi, Hospodine Bože, přivozuješ. Ano. Tento text jsem přečetl v různých dostupných překladech. Myšlenka
vzkříšení byla u nás tehdy velmi silná. Prostě najednou jsem si uvědomil, že všechny lidské plány můžou okamžitě brát za své. Ze dne na den se může život člověka změnit. Jinak jsme to vnímali ale my dospělí a jinak ty malé děti, které se pohybují v té naší nejbližší rodině. Samozřejmě, když jsem poprvé šel za tu naší pseudovnučkou Laurou a myslel jsem si, že jí to teď musím nějak vysvětlit, co se stalo s babičkou, že tak ona mi říká, ale já vím už, dědo, že babička zemřela, ale pan Ježíš, až přijde, až budu velká, tak on ji vzkřísí. My dospěli jsme do toho vsouvali to, až budu velká, až budeš velká, tak ji to někdo vysvětlil prostě, že? Ona asi na to velká nějak zapomněla, protože pak asi za 14 dnů jsme šli kupovat přilbu na kolo do Tebenu, tam u Grasmanky, u autobusového nádraží. A ona najednou přes celé to parkoviště na mě volá. Dědo, už vzkřísil pan Ježíš tu babičku? Přiznám se, první jsem se podíval, co na to lidi kolem, co stojí u těch aut, jo. A říkám, ne, Laurinko, ještě nevzkřísil. Ach jo, to je škoda, ale mně už se o tom zdálo. Jak děti vnímají myšlenku vzkříšení a vůbec budoucnosti, poněvadž my máme přehled zhruba, co budoucnost znamená, děti budoucnost neřeší, že? Samozřejmě nasledovaly některé situace doma. Holky začaly přebírat šatstvo, že, a začalo se prostě třídit, rozdělovat, kdo co si vezme a podobně. Vtrhla tam malá Laura a říká, co to děláte? Co berete babičce šaty, až ji pan Ježíš vzkřísli, přece nebude nahá. Zase lidské pojetí budoucnosti, až jednou budeš velká, pán Ježíš jí jednou vzkřísí. Pro dítě to znamenalo zcela jiný časový horizont. Dokonce tam byly i takové myšlenky, víte, jak to ty holky pak už řešily, říkali, ale ten děda není ještě tak starý, teď on by si mohl někoho ještě najít, že? To neměli ovšem říkat před Laurou. Co to říkáte, až pan Ježíš vzkřísí babičku, pak by měl děda dvě a to přece nejde. Pojďme se podívat na ten text Žalm 68:19. On je citován na dvou místech Bible. Apoštol Pavel ho cituje zkráceně v Efeským 4:8 a já to přečtu. Proto praví, vystoupil do výše, odvedl sebou zajatce a dal dary lidem. Tak to říká studijní překlad. Bible Kralická říká, proto dí vstoupiv na výsost, jate vedl vězně a dal dary lidem. Pavel to necituje celé, protože v tom původním žalmu, který jsme četli na začátku, zase to přečtu v několika překladech, vystoupil z navýšinu, vedl si zajatce, přijal z dary v podobě lidí, dokonce i vzpůrníků. Vystoupil, abys tam přebýval, Hospodine Bože. Nebo jiný překlad, vystoupil z dovýšin, zajal si zajatce, vzal si z lidí jako dar, dokonce i ty, kteří se bouří. Jiný, vstoupil si na výsost, jatej si vedl vězně, vzal si dary pro lidi i nejspůrnější k přebývání s námi, Hospodine Bože, přivozuješ, říká Bible Kralická, jak už jsme četli. Abychom ty překlady zjednodušili, myslím si, že nejsnadněji k pochopení je text ze slova Na cestu, kde je řečeno. Bože, vstoupil si na výšinu, vedl si bývalé otroky, které si přijal jako vzácný dar, přiměl si i ty, kterým se vůbec nechtělo. Pominu dneska tu překladovou rozdílnost v některých překladech, kdy většina překladů překládá vzal, přijal z dary v podobě lidí, jiné překlady říkají dary pro lidi.
V duchu prorockém je vysvětlováno to tak i tak. Pán Ježíš skutečně vedl zajatce a na druhé straně, když přišel do nebes, prosil o dary lidí v podobě především Ducha Svatého, což se naplnilo obzvlášť v době letnic. Vy, kdo se zajímáte o historii, tak víte, že vítězové často táhli v triumfálním pokořujícím průvodu své poražené zajatce přivázané různým způsobem. Že? Studovali jsme třeba z proroka Jeremiáše, že Asiřané s oblibou dělávali, že propichli nozdry těm zajacům a táhli je jako dobytek ponižující, pokořující průvod. Minimálně v řetězech byli takto tito poražení zajatci přiváděni do zajetí do vítězné země. Tady tento průvod, ale to je docela jiný průvod. Vedl si bývalé otroky, které jsi přijal jako vzácný dar a přiměl jsi i ty, kterým se vůbec nechtělo. Králičti říkají, i nejspůrnější k přebývání s námi přivozuješ. To znamená, i ty nejvzpůrnější si vzal Ježíši v tom průvodu zajatců, když si stoupal po svém vzkříšení do nebes. Matouš 27. kapitola, prosím, abyste si našli a přečtěte někdo 52. a 53. verš. Je to místo, které nám ukazuje, že skutečně tady tato situace navstala po vzkříšení Ježíše Krista. Matouš 27, 52 až 53. A hrobové se otvírali a mnoha těla ze zmrtvých svatých vstala. A vyšetře z hrobu po vzkříšení jeho přišli do svatého města a ukázali se mnohým. Děkuji. Vy, kteří znáte Boží slovo, tak víte, že při vzkříšení Ježíše Krista vyšli mnozí, tady tento text je nazývá svatým, ale když bychom dali dohromady ty texty, tak to byli i mnozí mezi nimi vzpůrníci, kterým se zpočátku nechtělo. A přesto se objevili v zástupu svatých, kteří stoupali s Ježíšem do nebes. Naplnilo se proroctví Izajáše 26.19. Oživnou mrtví tvoji, těla mrtvá má vstanou, říká prorok. Nebo Izajáš 61.1. Duch panovníka Hospodina je na mě, protože mne Hospodin pomazal, poslal mne přinášet radostnou novinu pokorným, ovázat rány zlomeným v srdci, vyhlásit zajacům propuštění a vězňům otevření žaláře. Sestra Vajtová říká, že Ježíš se velice těšil na to, až bude přinášet svobodu satanovým zajatcům. Proto také přišel na tuto zem. Uchvátila mne především ta myšlenka, že v průvodu byli ti, kterým se vůbec nechtělo nebo se dokonce vzpírali. Samozřejmě Ježíš Kristus do nebe nikoho násilím nedotáhne. To všichni víme, že každý z nás máme svobodu se rozhodnout, jak na nabídku Ježíše Krista zareagujeme. O kom je to zmínka? Co to jsou za lidé? V touze věků na straně 553 je řečeno, že v tom průvodu byli ti, kteří položili životy při vydávání svědectví o Ježíši Kristu a že byli vzkříšeni k životu věčnému na rozdíl třeba od jiných vzkříšených za života Ježíše Krista. To znamená, zatímco Lazar byl vzkříšen jenom dočasně, ale znovu zemřel, nebyl vzkříšen k věčnému životu. Tito, co vstali po smrti Ježíše Krista, byli vzkříšeni k životu věčnému. Jakou proměnu ve svých životech museli zažít, když možná mezi nimi byli ti, kteří se zpočátku vzpírali a kterým se nechtělo. Věříte, že dnes mohou takové proměny ještě nastat? Je to vůbec možné? Dneska už totiž většina lidí jako kdyby ani nevěřila,
že člověk může být Ježíšem Kristem zde na této zemi úplně vysvobozen z hříchu a proměněn, takže jeho hříšná přirozenost je nahrazena Boží přirozeností. Ano, možná jednou na nové zemi, nebo možná během toho průvodu, dobře, ale že by to bylo možné zde, v těchto podmínkách vlády satana? Víte, ani jeden náš hřích nebudeme moct svést ve finále na satana. Ano, přestože je to původce zla, ani jednu omluvenku nepřijme nebe s tím, že bychom řekli, já za to nemůžu, to je za to satan. Proč? Protože satan nikoho nemůže donutit k hříchu, on může pouze svádět k hříchu. To, zdali zhřešíme nebo ne, je naše rozhodnutí. Svobodné rozhodnutí, ke kterému satan nemůže nikoho donutit. Ano, lidé dnes chtějí být vysvobozeni, chtějí být zachráněni, ale jinou cestou, ne skrze zásluhy Ježíše Krista, jak říká apoštol Pavel ve Skutcích 4.12, není v jiném nikom jiném spasení. Chtějí být vysvobozeni, ale bez oddělení se od světa. Jako kdyby jim nic neříkali texty, že nepřátelství s Bohem je přátelství se světem a naopak, přátelství se světem je nepřátelství s Bohem. Lidé chtějí být spaseni, ale bez odevzdání své vůle Bohu. Poddání se, tak jak to říká Jakub ve 4. kapitole 7. verši, poddejte se Bohu a pak se tím vzepřete satanovi. Konečně lidé chtějí být vysvobozeni, ale ve svých hříších. Jako kdyby nechtěli slyšet text Jana ve 3. kapitole 19. verši, kde je upozorňováno, že lidé častokrát více milují tmu, zlo, než světlo. A tak zde máme jeden velmi závažný problém. Buď budeme spaseni, vysvobozeni z hříchu, odvrátíme se od zla, anebo satan nás zatvrdí proti Bohu tak, že nakonec budeme nepřáteli i těm našim nejbližším, kteří žijí třeba kolem nás. Je to velmi závažné sdělení, abychom se odvrátili od zlého, dokud je čas, poněvadž každý, kdo si z nás pěstujeme nějaký hřích, který nemáme vyznaný, dříve nebo později zažijeme to, že satan nás přitlačí do situace, kdy nám řekne, není pro tebe šance. A každý z nás budeme pak probojovávat boj víry, kdy si řekneme, opravdu mne Pán Bůh nemůže přijmout. Pokud sám sebe nevnímám jako zajatce satana, pak nikdy nedocením, co pro mne Ježíš Kristus dělá a vůbec v tom průvodu zachráněných a spasených nebudu. Víte, já jsem nejdříve přemýšlel nad tím textem Žalmu 68.19 a říkal jsem si a procházel jsem si všechna ta vězení své ženy, než jsem dospěl k závěru, že i já mám nad čím přemýšlet, nad svými vězeními, nad svými závislostmi a podobně. Ano, naše závislosti nemusí vypadat jako posedlí v Gadaře nebo v synagoze v Kafarnaum. Naše závislosti, předsudky, nevíra, nezvládnuté chutě a hříchy jsou dostatečně pevným vězením v dnešní době. Pokud nás myšlenka na naše vězení, že jsme vězňové, uráží, pak můžeme být podobní obyvatelům jednoho města, které patřilo k prvním městům, kde Ježíš se rozhodl kázat. Bylo to v Nazaretě, v synagoze. Touha věku říká, promluvil k ním jako k vězňům, které je třeba vysvobozovat z moci zla. Zranil jejich pýchu. Začali pochybovat, zatvrzovat a satan se rozhodl, že zaslepené oči toho dne už neprohlédnou. Historie vězeňství je plná různých příběhů o útěcích z vězení, ze kterých
se nebylo takzvaně možné dostat, že k nejčastěji zmiňovaným a dokonce i sfilmovaným vězením a útěkům patří známá věznice Alcatraz v Sanfranciském zálivu, která fungovala jako věznice od roku 1934 pod rok 1963. A někteří z vás možná víte, že to jako útěk z Alcatrazu to bylo v roce 79 dokonce sfilmováno jako hit s Clintem Eastwoodem, že známým hrdinou. Existují však důležitější útěky z vězení, a to z vězení, které představují různé naše závislosti a hříchy, nedůvěry a předsudky, vězení, které drží kolikrát daleko pevněji než zmíněná věznice Alcatraz. Mám rád příběhy takzvaných těch marnotratných synů anebo těch lotrů na kříži. Dovolte mi s vámi se podělit o takové tři příběhy, které jeden z nich jsem už četl dříve, ale dva jsem četl nedávno a možná zaujmou také i vás. Prosím vás, když řeknu jméno Louis Wallace, říká vám to něco? Nikdo se nehlásí, takže jste na tom tak, jak já, mě to taky nic neříkalo. Ale když přidám další informace, tak už všichni budete vědět do jednoho, o koho se jedná. Americký generál, guvernér Nového Mexika, diplomat USA u Osmanské říše, literární genius, autor knihy Ben Hur. Když řeknu knihu Ben Hur, tak už asi každý ví. Jedna z nejúspěšnějších knih historie, 50 milionů výtisků, vyšla v roce 1880 svým prvním vydáním. Louis Wallace byl zapřisáhlým ateistou. Dva roky věnoval tomu, aby v nejvýznamnějších knihovnách Evropy a Ameriky prostudoval a zhromáždil informace pro knihu, která měla navždy podle něj zničit křesťanství. Když psal však druhou kapitolu, náhle zjistil, že klečí na kolenou a volá k Ježíši: můj pane, můj bože. Lee Strobeck vystudoval žurnalistiku na Univerzitě Missouri. Jeho příběh je čerstvější podstatně z dnešních dob. Práva vystudoval na Jalské univerzitě, pracoval jako editor Chicago Tribune News, byl ateistou, pro něž si člověk stvořil údajně Boha, protože se bál smrti, a tak si vymyslel krásnou teorii o milujícím stvořiteli. Poté, co se přestěhoval s rodinou do Chicaga, jeho žena se seznámila se sousedkou křesťankou a začala s ní chodit do malého divadla, kde se scházeli s ostatními věřícími. Oznámila mu, že se chce stát následovníci Krista. První věc, která ho napadla, byl rozvod. Pak si řekl, dám jí čas, a začal pozorovat, co se s ní bude dít dál. Viděl samé pozitivní věci. Rozhodl se podívat tam, kam jeho žena chodí. Ten den kázal mladý chlapec na téma základy prostého křesťanství. To musím prověřit, řekl si. Vzalo mu to dva roky bádání, studia, historie, zkoumání a prověřování, vyslýchal řadu doktorů, kapacit, expertů z věhlasných univerzit a jako hlavní otázky, které jej zajímaly, považoval tyto. Existoval Ježíš Kristus? Zemřel Kristus? Vstal z mrtvých? Je Božím synem? Chtěl totiž dokázat, že vzkříšení je legenda. Vyšel z předpokladu, že ke vzniku legendy je zapotřebí tak asi 100-150 let. Jak to, že se tato informace šířila tak rychle po smrti Ježíše?
Hrob byl prázdný. Jeden z expertů mu řekl, že kdyby hrob nebyl prázdný, tak by se křesťanství nemohlo rozvíjet. Oponenti to přiznali. Římané ti riskovali krutý postih za neuhlídání těla, proto jej neodnesli. Vůdcové židů ti jej potřebovali v hrobě, proto jej taky neodnesli. Apoštolové ti proto jen trpěli, proto to také nemohli udělat. A kromě toho 500 svědků jej vidělo vzkříšeného. A co je zvláštní, mnozí spisatelů se vůbec nestydí uvést dokonce ženy jako svědky vzkříšení Ježíše Krista, i když riskovali, že jejich svědectví bude naprosto nevěrohodné. Jenom na okraj. Názor ženy nebyl nic. Žid se modlil. Děkuji ti, pane, že jsem se nenarodil jako pohan, otrok nebo žena. Jaký význam mohlo mít svědectví ženy, je asi tedy zřejmé. Lee Strobeck zjistil, že existuje více jak 9 historiků, kteří píší o zjevení se Ježíše Krista po vzkříšení. Zjistil, že existují dokumenty lidí, kteří poslouchali přímo od apoštolů, například Klement od apoštola Petra, Polikarp od apoštola Jana. Lee se rozhodl, že učedníci asi tedy museli mít vidění nebo halucinace, a tak zašel za jedním doktorem, který mu vysvětlil, že není možné, aby to přeneslo se na 500 svědků, kteří to viděli. Doktor mu řekl, kdyby těch 500 svědků v Galileji mělo stejné halucinace, tak je to větší zázrak jak samotné vzkříšení. A to nebylo vše. Lee se musel vypořádat s obrácením apoštola Pavla a bratra Ježíše Krista Jakuba. Oba zemřeli pro tuto zvěst. Lee si uvědomil, že musí uvěřit, přijmout dar Ježíše Krista a stát se Božím dítkem. Padl na kolena a vyznal své hříchy a dnes je kazatelem a jeho děti pracují pro Boha. Manželka už chtěla vzdát modlitby za něj, ale na radu společenství to neudělala. Udělala dobře. Třetí příběh, ten znáte asi všichni. Všichni máme rádi totiž dojímavé příběhy o návratech ztracených synů. Syn Ellen Whiteové James Epson White. Ona sama o něm říká. Do 44 let vykonal málo co smysluplného. Až roku 1893 objevil ve skladě ústředí církve rady své matky ohledně evangelizace mezi Černochy. Spolu s dalším navrátilcem takzvaným k církvi započal na lodi s názvem Jitřenka práci na řece Mississippi a založil jižní misijní společnost roku 1896. Později zde vzniklo řádné sdružení církve. Bylo to asi 30 let po ukončení války jihu proti severu, která probíhala v letech 1861-65. Ano, je pravdou, že v roce 1860 bylo zrušeno otroctví a v roce 1866 byla vyhlášena občanská práva i pro Černochy. Práce to ale byla velmi nesnadná, protože předsudky přetrvávaly ještě hodně dlouho později. Prožíváme podobná vysvobození ze satanových zajetí i dnes? Nebo trvá naše vězení, naše závislosti a podobně? Bible je plná těch, kteří nakonec zvítězili, přestože jejich příběhy nás plní zármutkem a jsou dokladem o síle satanových vězení. Šalomoun, David, Manases, Samson, Pavel, Marie Magdalská, bratr Jakub, který už tady byl zmíněn. Bible nikde třeba nekomentuje, jak se stalo, že z toho bratra, který měl pro svého Ježíše jenom posměch, se najednou stává muž, který je sťat. Mezitím nemáte v Biblii nic
co by ukázalo na to, co se to stalo s tím Jakubem, bratrem Ježíše Krista, že se z něho stává takový sloup církve. Ano, vysvobození ze satanových zajetí, to nejsou jenom příběhy na stránkách Bible, ale to jsou i dnešní příběhy. Ano, mnozí z těch, co řeknou, pane, jdeme, nakonec nejdou, a mnozí z těch, co řeknou, nejdou, nakonec jdou. Můžeme si přečíst Matouše 21. kapitolu a přečtěte tam 28. až 32. verš. Toto podobenství zaznamenal jenom Matouš. Pán Ježíš je vyprávěl při své poslední návštěvě Jeruzaléma krátce před smrtí po druhém vyčištění chrámu. Tomuto podobenství předcházela diskuze s předními muži izraelského národa o jeho božské autoritě. Nešlo o popis všech typů lidí, kteří jsou zváni na vinici, jenom ti, co prožili změnu. Řekli, že půjdou a nešli, a řekli, že nejdou a šli. Tam není řeč o těch, co řekli, půjdeme a také šli, a není tam řeč ani o těch, co řekli, nepůjdeme a také tam nešli. Prosím, přečtěte 21, Matouš 28 až 32. Ale co se vám zdá? Člověk jeden měl dva syny a přistoupil k prvnímu, řekl: synu, jdi na vinici mou dnes a dělej. Ale on odpověděl, řekl: nechci. A potom usmyslil v sobě, šel. I přistoupil k druhému, řekl též. A on odpověděl, řekl: jdu, pane, ale nešel. Který z těch dvou naplnil vůli otcovu? Řekli jemu: ten první. Dím Ježíš, amen pravím vám, že publikáni a nevěsty předcházejí vás do království Božího. Nebo přišel k vám já cestou spravedlnosti a nevěřili jste mu. Ale publikáni a nevěsty uvěřili jemu. Vy pak vidě vše to, aniž jste potom usmyslili sobě, abyste věřili jemu. Ano, i Ellen Whiteová na jednom místě říká, že v rámci tříbení odejdou mnozí věrní, ale jejich místa nahradí ti, kteří vyjdou při hlasitém volání z Babylona. A mezi těmi budou i ti, kteří kdysi odešli, ale pak se vrátí. Jsme připraveni přijímat tady toho druhého bratra nebo ty lotry na kříži? Neštve nás to, že vy jste strávili ve zborových lavicích třeba celé své dětství a najednou přijde někdo na poslední chvíli a bude taky spasen, bude také vysvobozen? Ano, pokud by nám to vadilo, tak vlastně napomáháme tomu velkému žalobci bratři. Jak to vypadalo, prosím vás, v nebi, když ten příchod, triumfální příchod Ježíše Krista s těmi zajatci po vzkříšení Ježíše Krista dorazil k nebeským branám? Je to jedna z nejdojemnějších scén, kterou v touze věku můžete vůbec číst. Dovolte, abych ji přečetl. Svědčí o tom, jak kolikrát rozdílně vysvobozené bratry přijímá nebe a jak někdy můžeme je přijímat my. Celé nebe chtělo přivítat spasitele ve svých příbytcích. Ježíš stoupal k nebesům v čele zástupu vykoupených, které při svém zmrtvých vstání vysvobodil ze zajetí smrti. Nebeské zástupy se k tomuto radostnému průvodu s jásáním, zpěvem a chvalořečením připojili. Když se blížili k Božímu městu, vydali anděle, kteří spasitele provázeli pokyn. Brány, zvedněte výše svá nad Praží, výše se zvedněte vchody věčné, ať může vejít král slávy. Strážní anděle se radostně zeptali, kdo to je král slávy. Neptali se proto, že nevěděli, ale proto, že chtěli slyšet chvalospěv. Hospodin mocný bohatýr, Hospodin bohatýr v boji, Hospodin zástupu, on je král slávy.
Potom se doširoka rozevírají brány Božího města a andělský zástup jimi za zvuku nádherné hudby prochází. Je tam trůna, kolem něj duha zaslíbení, jsou tam cherubíni, serafíni, zhromáždili se tam velitele z andělských zástupů, Boží synové, představitele nepadlých světů, vykupitele vítá i nebeská rada, před níž Lucifer obviňoval Boha a jeho syna. Jsou v ní představitele nevinných hříší, které chtěl Satan také ovládnout. Chtějí přivítat a velebit svého krále a oslavovat jeho vítězství. Spasitel je všechny zastavuje. Ještě ne. Ještě nemůže korunu slávy a královské roucho přijmout. Vstupuje do přítomnosti Otce. Ukazuje rozdrásanou hlavu, probodený bok a poraněné nohy, zvedá ruce se stopami po hřebech. Předkládá Bohu znamení svého vítězství a představuje mu prvotiny těch, kteří s ním vstali z mrtvých jako zástupci toho budoucího obrovského množství vzkříšených při jeho druhém příchodu. Blíží se k Otci a říká, dokonáno jest, Otče. Splnil jsem tvoji vůli, můj Bože, dílo vykoupení jsem dokončil. Je-li tvá spravedlnost uspokojena, chci, aby také ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já. Ozývá se Boží hlas a oznamuje, že spravedlnosti bylo učiněno zadost. Satan je poražen, Kristovi následovníky na zemi. Bůh přijal a Otec objímá svého syna. Ano, tato situace se bude opakovat v daleko větším průvodu, poněvadž tady bylo řečeno, že to byla jenom prvotina těch, kteří jednou budou stoupat s Ježíšem jako vysvobození zajatci. Ano, po zkoušce, kterou tady prožíváme, budou mezery, které vznikly po pádu Satana a jeho andělů, které svedl, budou vyplněny tyto mezery vykoupenými. Můžeme dodat, bude to doplněno vězni, kteří byli vysvobozeni ze svých závislostí. V touze věku je řečeno, plán vykoupení spočítá s naším úplným vysvobozením z moci Satana. Věříme tomu zde, na této zemi? Jak bude vypadat ten průvod, až půjdeme my? Chce se nám, nebo se zatím vzpíráme? Nebe se na nás velice těší. Amen.